vítám vás. Díky pálení čarodějnic jsme se dneska vymodili. Já jsem jakože čarodějnice. Tohle je kočka čarodějnice a tohle je rytíř čaroděj. Tak jdeme na to, napřed se pozdravíme. A může? Ne. Jo, tak jo, 3, 2, 1 a dobrý den, dobrý den. Dneska máme krásný den. Máme ruce na tleskání a nožičky na dupání. Dobrý den, dneska si to užijem. Super, a dáme si rozcvičku, ale anglicky. Head, shoulders, knees, toes, eyes, ears, mouth and nose, jo? Tak jo, zkusíme. 3, 2, 1, pomale. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes. Super! Máme si to rychlejc. Jo. Zkusíš to, Pati? Jo. Tak jo, s jednou rukou. Tak jo, 3, 2, 1 a head, shoulders, knees and toes, head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose, head, shoulders, knees and toes, hezký, tak a ještě jednou rychle. Já jsem ukázala mám. No to teda, a dáme to ještě jednou rychle? Jo. Tak jo. Úplně strašně rychle. 3, 2, 1 a head, shoulders, knees and toes, head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose, head, shoulders, knees and toes. Dobře, tak já jsem rozcvičená. Super, a dáme si dnešní první písničku a hnedka začneme čarovat. Fakt? Já ne. Jdem čarovat. Poletíme do Afriky, přidržte si čepice, hop a už jsme v Africe. Uvěháme se pod pálvami, hrobkrásky špulí tlamy, lovíme šifláze, přibíhají na váze. Čáry, máry and bendíky, poletíme do Afriky, přidržte si čepice, hop a už jsme v Africe. Sloni v troubí písně sloní, až nám z toho v uši zvoní. Čáry, máry, entendíky, poletíme do Afriky, přitržte si čepice, hop, a už jsme v Africe. Pštochy mají krásné peří, pěkně si ho nakadeří, kýdešli však na blízku, strčí hlavy do písku. Čáry, máry, entendíky, poletíme do Afriky, přitržte si čepice, hop, a už jsme v Africe. Se trošku napít a dáme si hned druhou písničku. Tak jo. A další písnička je Saxana. A my tam máme koštěta a mopy. Zastavíme se, zastavíme se, zastavíme se. Zalopáme se.
Užijte si červenice, užijte si krásný dlouhý víkend. Ahoj.